Na letní škole liturgiky v Želivském klášteře se setkali kněží, řeholníci, jáhni a lajci. Smyslem školy je umožnit účastníkům načerpat síly z modlitby a hlouběji porozumět tomu, jak obnovovat život ze Krstu skrze svátosti. Tématem letošního setkání byly svátosti smíření a pomazání nemocných. Abychom věděli, co děláme, když slavíme liturgii a dobře ji prožili. To jsou slova koncilu a zároveň naše motivace pro pořádání letní školy liturgiky. Smyslem té letošní je umožnit účastníkům načerpat sílu z modlitby církve a hlouběji porozumět tomu, jak obnovovat život ze křtu skrze svátosti smíření a pomazání nemocných. Náplní letní školy je společná liturgická modlitba, přednášky, semináře, Čas pro setkání a rozhovory, prostor pro individuální modlitbu a odpočinek. Už Tertulián říká, že krev mučedníků je semenem nových křesťanů. A přijde mi velmi příznačné, že tato liturgická obnova se koná na místě, kde pár desítek let zpátky trpělo mnoho duchovních, kteří nemohli ani do kostela sloužit Mši Svatou. Plodem školy liturgiky jsou mimo jiné i vznikající materiály, knižní i webové, které se týkají probíraných témat. Prvně to byla mše svatá, dále iniciační svátosti, křest, pyřmování Eucharistie, manželství a kněžství.